Když jsem podle myš tak neuhnul, hm? Kolik to je, Adame? 3-2. Musíš to otáčet pravidelně, jo? Indro, to je těma brejlima, ne? Já bych to sundal. Co je to za dvěla? Pojďme, pojďme, hůvna! Jede, nemá ho, nemá ho! A to chceš pít co, chlape, nebo co? Do diváku to hasle. Hej. Ty zadáci jsou tady nějaký mýtlý. Už jsou nervózní. Já nevím, to vidíš. Pojď, rozběhni se. Konečně to taky vyhraje někdo jiný. Tereska ti držne, pojď. Pojď, Tereska ti držne. Tvoje půjčka ti tady drží místo. Dobře. Za to děda je tisto. Jo, jo. Výborně! Výborně! Adame. Jdeme, jdeme. Co je pod tím stromem, to stojí taky za ovno? Pojď, pod tím stromem, to stojí taky za prd. No, teď je srčené. Máme to dobrý pod tím stromem. Ale je vidět, že, jako, že to... Počkej, trochu dál, aby jsme se mohli obchodit. Že jsem váš kamarád, taky jste mi to donesli, děkuji. Ale tady zase svítí na vršku. Ale jak to nejde tolik? Tam už jsem měl... Nejde tolik? Tam to bylo dobrý toho. No, tam to bude tam možná. Ty nožky bych užil, tam nesu. Nejde spatřit. Pepo! Pepo! Kolik to já do? Tady zvonem, utíkej. Pepo, pojď sem! To má. Myslím, to radíš mi zady, tady na to. Pojď sem! Jak se sluší a patří. Ale. Kurva, proč to nechytneš, že jsi přišel o pivo málem, vole? Já. No proč to nechytneš, ty vole? To nevadí, dáš si stojíš ruky do kapsa, ti nepadají. Adame? 4. To je tím, že jste si neřekli, že jste slávistí, vole. To je jasný. Ahoj. Ahoj.
Řeka král. Antonio! Proč? Proč? Tak už mi se Adame. Jsou všude, víš? Není jich víc? Kolik to je, Adame? Co? 8-6? Vedou. Vedou? Jo. Jsi tady radši, ne? Ten nový... Ver! Jo! Já bych řekl, to byl out, vole. Mám se podívat.